naši zaměstnanci de facto vědí, která bije. Držíme se jako parta lidí, prostě veškerý, prostě neděláme žádný rozdíl, jestli to je bílej, černý, prostě neděláme žádný takový rozdíl. Zaměstnávat místní lidi je to nejlepší, co prostě to město může nabídnout. Ta práce mi pomáhá v tom, že můžu konečně bydlet. To nakonec pojali jako akciovou společnost s tím, že ty akcie samozřejmě jsou v tomhle tom jakoby asi tak nějak nejjednodušší. A my jsme tu firmu vytvořili, nabídli jsme nějaký plán a nabídli jsme i vyřízení těch dotací. Požádali jsme v první řadě vlastně město jakoby o partnerství. Město projevilo zájem natolik, že vlastně si tu firmu vzalo za svojí a my jsme prostě začali pracovat pro město. No. Hlavní smysl spatřuji v předávání společenských a sociálních návyků pro lidi, jakési ukázání cesty těmto lidem, kteří chtějí a mají šanci pro zapojení do běžného života. Když budu mít firmu a budu mít 4 zametáky, tak zametu Jirkov za 2 dny, ale spíš je lepší investovat do těch lidí a zajistit ty rodiny, které tady žijou, než prostě zajistit zisk podnikatele, který si nakoupí 4 stroje a tady budou lidi čekat ve frontě na dávky a budou tady prostě nespokojení. V první řadě, co je pro nás stěžejní, tak je to údržba zeleně tady ve městě. To je základní činnost. Pak samozřejmě jsme dostali od města správu hřbitovů. Je to věc, která prostě je potřebná pro to město. Pak je to správa parkovacích míst. Vlastně máme na starosti vyhrazené parkovací místa. Děláme rekultivace na severočeských dolech. Máme tak nějak obšlápnutý ředitelé škol a školek, takže i tuhle tu jejich základní údržbu těch jejich areálů. Jo, uklidit firmu, natankovat, nabrousit, jo, uklidit. Jo, dobře, tak jo, děkuju. V této partě jsou všichni prostě na stejné úrovni, jo, že prostě umí si sednout jak na traktůrek, tak prostě jsou schopni zabezpečit čistotu města, to znamená roční čistotu města, sběr papírků. Vzhledem k náročnosti práce se přijímají i fyzicky schopní lidi, protože každý člověk to dělat nemůže. Jo. Uzavíráme dohodu o provedení práce a stává se ty lidi, kteří se prostě osvědčí, že jim je nabídnuta smlouva na dobu, nejprve na dobu určitou a potom posléze na dobu neurčitou. Vy třeba tady pan Šimek. Já jsem dřív, ještě než jsem nastoupil do Honzy, jsem vlastně žil život takovej, dá se říct, špatný, prostě bral jsem drogy, byl jsem bezdomovec na ulici a tak jsem vlastně požádal Člověka v tísni, aby mi vlastně pomohli a aby mi zařídili léčbu. Tak jsem vlastně nastoupil na detox a když jsem se vlastně vrátil, tak jsem vlastně byl ještě bez práce, ale jelikož jsem se dozvěděl, že Člověk v tísni i spolupracuje s touhle firmou Honza, tak jsem se tam šel zeptat na zaměstnání. To opravdu vyšlo a vzali mě a od té doby tady dělám vlastně. No. Vzhledem k tomu, že já mám 25 letou zkušenost v oboru, tak už poznám, který člověk prostě pro tu práci je, který má cit pro mechanizaci, který prostě zase třeba cit pro mechanizaci nemá, ale dá se použít na práce, kde není potřeba mechanizace, takže víceméně je to na mě. No. Začátky s technikou byly určitě jako těžký, prostě, ale je tu spousta lidí, kteří rádi pomůžou a vysvětlejí to tak dokonale, že ten člověk to pochopí, jako, že to bych musel vyloženě nechtít, abych to nepochopil. Já jsem se vlastně přistěhoval z Moravy. Přijel jsem sem tím vlastně skrz přítelkyní vlastně a šel jsem se vlastně zeptat do jedné restaurace. Šel jsem za to vlastně paní, za tu vedoucí. Ukázal jsem vlastně, že mám výuční list, kde jsem vlastně pracoval na Moravě, že jsem neměl žádný problémy v práci. No a ona mi řekla vlastně, že jak by se na mě dívali ty lidi. A říkám, jako, jaký je důvod, že prostě skrz tomu, že jsem cigán, nebo že jsem Rom, nebo o co tady vlastně jde. Tak jsem šel za panem Moutkem. Přišel jsem se zeptat vlastně ohledně práce. No tak viděl vlastně, že mám někde rekvalifikace, tak prostě mě vzal vlastně hned. Myslím si, že dneska tady máme velice schopný lidi a je to nějaký zdravý jádro, který je schopno zabezpečit veškeré
požadavky, které nám zadává město. Je to práce s lidma, jako je to vždycky jenom o tom vybrat si ty lidi, kteří jakoby tu práci dělají a jestli tu práci chtějí dělat anebo nechtějí dělat. Ty, co tu práci chtějí dělat, se u nás, myslím, mají dobře a my jsme ochotní jim jakoby způsobem s čímkoliv pomoct. Nechtěl bych se už do toho vrátit, no. Mám rád takovýhle život, prostě zajít do práce, prostě brát měsíčně svoji výplatu, poplatit si svoje dluhy, nájem a hlavně mít klíč od bytu a mít tam, kam si lehnout, tam, kde složit hlavu. No.